V historické části Mladé Boleslavy se konal oblíbený vánoční jarmark, který se opět rozlil především po Staroměstském náměstí a na Karmeli, ale i ve sboru českých bratří na Staroměstském náměstí a v městském paláci Templ. Na Staroměstském náměstí převládaly stánky s občerstvením. Bylo tu možné zakoupit například vonavé a skvěle vypadající sýry. My pracujeme pro firmu, která je z Hronína a dovážíme ze sortimentu oravské domácí sýry, oštěpky, korbáčky, uzené přírodní. Stánky poblíž Karmele pak nabízely zejména rukodělné výrobky. My jsme Fokus Mladá Boleslav, organizace pro duševně nemocné lidi. Jsme chráněná dílna, nabízíme takový ty drobný dárkový předměty od keramiky, až máme kněžskou dílnu, šicí dílnu a vlastně Centrum sociální rehabilitace, kde pracují lidi hlavně s hlínou a i odlévají svíčky a tak. Mezi stánky bylo možné potkat také upovídané čerty. V Templu byly rukodělné dílny pro děti a rodiče. Na návštěvníky tu čekaly vánoční ozdoby z korálků, zdobení perníčků, paličkované šperky, vyřezávané svíce, prodej včelařských produktů, originální ručně šité tašky, vánoční dekorace z různých materiálů a mnoho dalších zajímavých výrobků. O vánoční atmosféru se postarali žáci integrované střední školy na Karmeli s představením Živý Betlém. David Klesa, 1. Boleslavská.